Povznesme se a poslyšme svaté evangelium, pokoj všem. I duchu tvému. Od Lukáše svaté evangelní čtení. Přistoupil k Ježíši jeden člověk, kterémuž jméno bylo Jairus, a ten byl kníže synagogy. I padl k nohám Ježíšovým, prosil ho, aby vešel do domu jeho, nebo měl dceru jedinou, asi ve 12 letech, a ta umírala. A když šel, tiskli jej zástupové, tedy žena, kteráž nemoc svou trpěla od let 12 a byla na lékaře, vynaložila všechen statek a od žádného nemohla uzdravena býti. Přistoupivši pozadu, dotkla se podolka roucha jeho a hned přestala nemoc její. I řekl Ježíš, kdo jest, jež to se mne dotekl. A když všichni zapírali, řekl Petr a kteříž s ním byli, mistře, zástupové tebe tisknou a tlačí a pravíš, kdo se mne dotekl. I řekl Ježíš, dotekl se mne někdo, nebo poznal jsem, že moc ode mne vyšla. A vidoucí ta žena, že by tajno nebylo, třesouc se přistoupila a padla před ním, a pro kterou příčinu dotkla se ho, pověděla jemu především lidem, a která jest hned uzdravená. A on řekl jí, dobré mysli buď, dcero, víra tvá tebe uzdravila. A když on ještě mluvil, přišel jeden od knížete synagogy, řekl jemu, umřela dcera tvá, nezaměstnávej mistra. Ale Ježíš, uslyšev to, odpověděl jemu, neboj se, věř toliko a zdráváť bude. A všed do domu nedopustil s sebou víti žádnému, než Petrovi a Jakubovi a Janovi a otci a mateři té děvečky. Plakali jí pak všichni a kvílili, a on řekl, neplačteš, neumřelať, ale spí. I posmívali se jemu vědouce, že umřela. On pak vyhnav ven všecky a ujav ruku její zvolalška, děvečko, vstaň. I navrátil se duch její a vstala hned. I kázal jí dát jisti. I divili se náramně rodičové její. A on jim kázal, aby žádnému nepravili o tom, co se bylo stalo. Sláva tobě, Pane, sláva tobě.
Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Kristus voskrese. Kristus voskrese. Okamžik tento, bratři a sestry, tyto chvíle vzácné, které nyní plynou, požehnané chvíle a Boží milosti, obdařené chvíle ve svatém chrámu za času svaté liturgie. V tomto okamžiku je potřeba, abychom upřeli veškerou svou pozornost na to, co se děje, na to, co se odehrává, na to, co slyšíme, na to, co nám říká náš Pán. Protože každý z nás, jak jistě přiznáme všichni, jest obtížen spoustou starostí, spoustou problémů, spoustou povinností. Jsme živí lidé, musíme se o sebe postarat i ve světě a obstát ve světě, který pádí kamsi tryskem, není dnes vůbec jednoduché. A tak obtížen těmi starostmi, mnohými, máme takovou tendenci, skoro bychom řekli přirozenou, ale ona není přirozená. Ona je výsledkem naší nemocné přirozenosti. Máme tendenci přinášet si ty starosti a ty problémy a myšlenky na ně i do svatého chrámu. Myslet na všechny ty péče nutné i v průběhu našeho setkání s Pánem. Ale jako při každé svaté liturgii i dnes za nějakou chvíli vstoupíme do té cherubimské zóny, do té zóny cherubimské písně. Všichni zajisté známe onu cherubimskou píseň. Iže cherubimi tajno obrazujuše, i životvor Jašej Trojice trisvjetuju pies pripjevajuše, vsjakoje nynje žitejskoje odložim popječenje. To je imperativ, který je třeba následovat a respektovat. Odložit všechny pozemské péče, neboť v opačném případě oni vytvoří jakousi hráz, jakousi hradbu a přes tu hradbu milost Boží jako by nemohla proniknout do srdce člověka. My ten nápěv zajisté všichni známe, nebo několik nápěvů, melodií, cherubimské písně. Otázka ovšem je, bratři a sestry, jestli do našeho srdce proniká ten obsah. To, co ona v sobě drží. Tu výsostnou pozici člověka, který stejně jako cherubíni kolem prestolu Nejsvětější Trojice, tak i my kolem svatého prestolu, na kterém se pokládá Pán náš, aby byl obětován, shromažďujeme se jako církev jeho a v té chvíli pro nás není nic důležitějšího než on, než ta jeho oběť, než jeho láska, než jeho slovo, než jeho přítomnost. Všechny nyní světské odložme péče. Toto je čas, bratři a sestry, kam oni, ty péče, nemají mít přístup. Ty mají zůstat tam za těmi dveřmi a pro nás tady existuje jedině on, Ježíš, náš spasitel. Ten, který, když něco řekne, tak to tak bude. Na rozdíl od toho našeho světského lopocení, kdy se mnohokrát lopotíme, snažíme a hledáme,
a tolik jsme investovali a nakonec se to neuděje, anebo uděje úplně jinak, jak jsme nechtěli. A dosahujeme toho, co jsme si nepřáli, a to, co jsme chtěli, toho nedosahujeme. A možná ve světě mnoho těch takzvaně důležitých říká, jak to bude, a ono to je jinak. A znovu je to jinak. Ale když něco říká náš Pán, bratři a sestry, tak to tak bude. Proto je tak důležité, abychom z toho víru světa vstupovali do té svaté zóny pravoslavného chrámu a před dveřmi odložili všechny starosti a péče o to, co bude zítra, co jsme měli minulý týden udělat jinak, na co jsme zapomněli a co nás ještě čeká a jak to všechno pořešíme. Někdo si řekne, ale milý otče, já usiluju a modlím se a připravuju se i na svatou liturgii a tolik se toho pomodlím a pravidlo se modlím a volám a jako bych nebyl slyšen. Pořád nic, odpověď nepřichází. Tak se podívejme na tu modlitbu v dnešním evangeliu, kterou pronáší onen kníže synagogy. Přistoupil k Ježíši jeden člověk, kterémuž jméno bylo Jairus, a ten byl kníže synagogy. I padna k nohám Ježíšovým, prosil ho, aby vešel do domu jeho, nebo měl dceru jedinou, asi ve 12 letech, a ta umírala. Přistoupil k němu ten kníže, ten představený synagogy. To byla šarže, to nebyl jen tak nějaký obyčejný rolník, co obdělával pole nebo pásl kozy, to byl představený synagogy. I padna k nohám Ježíšovým, prosil ho. Víte, zkusme si to představit. Přistupujete k Ježíšovi, a ne tak já, pán, ty pán, prosím tě, umírá mi dcera, mohl bys něco udělat, snad můžeš, no, nevím. Padl k jeho nohám a prosil ho. A dovedete si představit, jak prosí otec za umírající dítě. To není taková ta modlitba, jako když my mnohdy čteme to naše pravidlo a najednou na třetím odstavci si uvědomíme, že jsme myšlenkami minulý rok na dovolené. A rty něco brebentí a srdce někde jinde a myšlení úplně na druhé straně. Ne, on z celého srdce, z hlubiny svého nitra prosil Ježíše, protože měl dceru 12-letou milovanou, která umírala, a padl přitom na kolena před Ježíšem. Byl výraz nesmírné pokory. To byl výraz nesmírné důvěry. Jenom ty mi můžeš pomoci. Ona umírá. Na druhé straně podívejme se na modlitbu té krvotoké ženy. Ta nemoc, kterou měla, byl krvotok. Od 12 let jí trpila. Víte, možná některé ženy, které něco podobného zažily dočasně, by nám mohli říct, jak je to nepříjemná záležitost, neustálé tečení krve. To člověka v tehdejší době vyřazovalo nejenom z lepší společnosti, kvůli těm důsledkům, ale vyřazovalo ho to ze života, protože se trápil. Ta žena vynaložila veškerý svůj majetek, všechny svoje peníze, které měla na to léčení, a nikdo jí nemohl pomoct. Ale ona uslyšela nakonec o Ježíšovi. Když Ježíš procházel těmi krajinami, tak ta pověst o něm se šířila vždycky do širokého okolí. A jako to bylo i v jiných případech, i tato žena uslyšela o tom, že přichází ten mistr, ten rabí z Nazareta, který činí zázraky, který uzdravuje nemocné, který má velikou moc, nebývalou.
tak si řekla ve svém srdci, toto je moje jediná naděje. Nikdo jiný mi nepomohl. Jsem bez peněz, všecko, co jsem mohla, jsem učinila. Nebylo to účinné. Ale tento mi může pomoct. Ale na rozdíl od toho knížete Jaira, nekvílí, neprosí, beze slova, přistoupivši pozadu, dotkla se podolka roucha jeho a hned přestala nemoc mění. Tiše, s vnitřní modlitbou, s veškerou nadějí upřenou na Ježíše, tiše, beze slov, v té srdečné vnitřní modlitbě dotýká se podolka roucha Pána Ježíše Krista a hned je uzdravena. To byl projev ohromné víry. A proto Ježíš se ptá, kdo se mě to dotkl. A učedníci, pane, neblázni, podívej se na ten zástup, jak se všichni na tebe tlačí, jak to má kdo vědět, kdo se tě dotekl. A on říká, ne, to nebyl normální dotek. To byl dotek člověka naplněného vírou. Ten člověk něco chtěl, o něco v srdci prosil. Já jsem tu prosbu slyšel a dotkl se mě. A vyšla ze mě síla. Já jsem reagoval, já jsem odpověděl. Ta žena, když viděla, že by se to neutajilo, v hanbě, jakoby, protože ta její nemoc samozřejmě byla k její hanbě, ona se za to styděla, aby to veřejně řekla, ale stála před Ježíšem a cítila se odhalena a tak to všechno vyřkla. A Pán říká, neboj se, víra tvoje tě uzdravila. A ta modlitba její byla projevem oné veliké víry v jeho moc, v to, že jedině on ji může spasit. A proč se těmi modlitbami těch dvou zabýváme? No proto, že když máme pocit, že Pán náš neslyší naše prosby, pak je možná chyba ne na straně Pána, že by nechtěl slyšet, že by nechtěl odpovídat. Možná je chyba na straně té naší modlitby, bratři a sestry. Možná ta modlitba nemá tu opravdovost a tu plnost naděje a doufání v Boží pomoc. Tu vnitřní úpornost možná postrádá. Jakou nepostrádala modlitba Jairova ani té krvotoké ženy, ač byly ty modlitby rozlišné. A tak říká náš svatý učitel Teofán Zatvorník, když se budeš modlit tak úpěnlivě, tak hluboce, tak opravdově, vší svou silou, s veškerým svým soustředěním, jako Jairus volal a jako ta žena tiše v srdci se modlila, možná pak uvidíš, proč ty předchozí modlitby nebyly jakoby vyslyšeny. Pán na něco čekal. Pán čekal, až tvoje srdce bude mluvit, až to nebudou jenom ústa, až to nebude jenom formální předčítání modliteb v pravidle. Až to bude skutečné volání tvého nitra ke mně, říká Pán. A na takovou modlitbu já odpovídám a odpovídám blahodatí, odpovídám požehnání. Odpovídám způsobem, který si možná ani nedovedeš představit. A tak, když bratři a sestry čteme v dnešním evangeliu, že ta Ježíšova moc je tak velká, že i mrtvou 12letou mladou ženu vzkřísí z mrtvých jediným zvoláním, pravím tobě, děvečko, vstaň, tak čeho bychom se ještě měli bát, jaké pochybnosti do budoucna. Jestliže tento Pán je tu s námi a on tu s námi je. A my jsme tu proto, abychom se s ním setkali. Jsme tu proto, abychom se s ním sjednotili v Eucharistii, až přistoupíme ke svatému kalichu. Tento mocný Pán, který nejenom, že poroučí živlům na moři rozbouřeném, řekne větru, utiš se moři rozbouřenému, přestaň, a ihned oni jdou a splní ten rozkaz. Ale on taky uzdravuje nemocné. On vrací zrak slepým.
On uzdravuje malomocné, kterým odpadávají kusy masa z těla. On taky křísí mrtvé, protože čteme poté, co on zvolal: Děvečko, vstaň, i navrátil se duch její a vstala hned. Navrátil se duch její. Její duch je poslušný příkazu Pána. Víte, co je to smrt? Smrt je tehdy, když se duše oddělí od těla, protože duše je zdrojem života tělu. A jakmile duše vyjde z těla, tělo je mrtvé, tělo umírá. A to se stalo oné 12leté dívence. Ale Ježíš, který je Pánem nad životem i nad těmi dušemi, má moc přivolat onoho ducha života zpět, aby se vrátil do těla, a tím se v těle znovu objeví život a ten člověk žije. Úplně stejně to učinil s Lazarem, že? Lazare, pojď ven. A 4 dny mrtvý, rozkládající se a zapáchající Lazar vstává z mrtvých, vrací se duch jeho do rozpadajícího se těla a okamžitě je tělo uzdraveno, obživeno, všechny funkce se obnoví a Lazar vychází z hrobu. Protože smrt musí poslouchat Ježíše Krista. On je svrchovaný Pán naprosto nade vším, bratři a sestry. A tento Pán se vtělil a přišel k nám na svět, mezi nás, pro každého jednotlivě a pro všechny zároveň, aby nás zbavil smrti, aby nás navěky zbavil nemocí. Protože jak smrt, tak nemoci jsou důsledkem čeho? Jsou důsledkem hříchu, jsou důsledkem odpadu od Boha, vzpoury proti Boží lásce. Ta počala už v ráji skrze naše prarodiče Adama a Evu. Tehdy smrt vstoupila do lidstva. A jestliže tento Pán je tu s námi, bratři a sestry, jaké světské starosti, jaké péče, když on tu stojí, tento mocný, milující, obětující se pro nás, když tu stojí mezi námi. Není místo pro žádné světské péče v této chvíli. Pak až odejdeme s jeho požehnáním, někteří si ponesete v sobě jeho tělo a krev. Ta stejná krev, která je v něm, bude kolovat i ve vašich žilách. Kristova krev. Pak půjdete do světa a s tím vědomím, že si nesete v sobě Krista, Pána nade vším, ztratíte veškeré obavy z toho, co bude zítra, co si počnete, jak to všechno zvládnete. Pane, ty jsi se mnou, čeho bych se bál? Důležité je jenom, abychom ho nezrazovali. Důležité je, abychom nebyli Jidášové. Důležité jenom je, abychom nikdy nezapomínali, že on je tu se mnou, pro mě, že je tu pro nás. Vždyť vidíte sami, když jsme upřímní a přiznáváme svoje zrady, kolikrát za den my ho zradíme. A on přesto je věrný a stojí při nás, opět je tu, opět se obětuje, opět k nám mluví, opět nás povzbuzuje. Opět nám říká, nebojte se, já jsem s vámi, já jsem přemohl svět. Vidíte, jak je dobrý, jak je milosrdný, že i při těch našich pádech a zradách on neustále zůstává věrný, bratři a sestry. A tak čeho se bát? I v tom šílenství světa, do kterého on se nyní propadá, Pán jest vrchním režisérem nade vším. A to, že se dějí věci, které nás mrazí svojí hrůzou, to je jeho dopuštění, protože on nechce, protože je Bůh, nechce zrušit člověkovu svobodu, kterou mu dala. Člověk má v té svobodě možnost páchat i hříchy, páchat i strašné věci. Lidé se pak ptají, kdyby Bůh byl, tak by to určitě nedopustil. Je tedy ten Bůh, ale on ti dal člověče svobodu.
A ty jsi to nemusel konat. A ty to konáš ze své vůle, ne z jeho vůle. Není Pán Bůh viny, že se dějou ty věci. Ale ty, člověče. A on ti zůstává věrný. A když se budeš kát ze svých hříchů a z hrůz, které jsi napáchal na jeho lásce, ze všech těch provinění, kterých jsi se dopustil na svém bližním, ze všech těch neodpuštění, urážek, ponížení, pohrdání, odsouzení, nelásky, tvrdosti srdce, odmítání pomoci, ignorance. Když se z toho budeš kát, opět tě přijímá Pán, chce tě naplnit svojí milostí a blahodatí. Tak žijme pro něho. Pracujme, starejme se, plňme povinnosti ve světě, ale nezapomínejme, že to je jenom ta logistika kolem, to jsou ty periférie, ale to centrum, to je Kristus a naše spojení s ním, s velikým, milujícím, mocným, všemocným Pánem naším Ježíšem Kristem. Na přímluvu ctihodné Anastasie Římanky, mučednice, již památku dnes slavíme, překrásné Anastasie, která vychována v klášteře, rozhodla se, že Kristus je její pán, její ženich na věky. A když ji pak vládce nechal povolat, protože se dozvěděl o její kráse a vášeň jim loncovala, nedala se ona přesvědčit ani laskáním, ani výhruškami, a podstoupila šílená muka. Šílená muka. A ona říkala těm učitelům, ano, šibejte mě, bičujte mě, trhejte mi tělo. A tak se taky stalo, tak i činili. A ona všechno pro lásku ke svému ženichovi Ježíši Kristu to vytrpěla. A položila za něho ten svůj pozemský život. A tím, že mu ten pozemský život dala, vzala od něho život věčný. A dneska církev svatá nám všem po celém světě, kde jenom jsou pravoslavné chrámy a kde je pravoslavné srdce, všem nám staví na odiv tuto Anastasii Římanku. Jejíž víra a láska ke Kristu byla tak silná a velká, že nelitovala ani vlastního života a obětovala ho pro tu lásku k němu. Nechme se ji inspirovat a pro lásku k našemu Pánu milosrdnému, odpouštějícímu a všemocnému. Vzdejme se aspoň některých těch starostí a těch představ o tom, co všechno v životě musíme. Kéž nám to odlehčení Pán Bůh dá na přímluvy svaté Anastasie a všech jeho svatých. Amen. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu i nyní i prisne i vo veky věkov. Amen. Svätý, věčný pomiluj nás. Svätý Bože, svätý grešný, svätý